Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 37. partu na hru Borderlands 3 a jenom co si tady rozbíráme tady jen z těch pár posledních píčovinek. Jaký čas lovit, baby. Lovit to carnivora, whatever bullshit. I don't know, s tady flakem je všechno jenom v olovu. The ship was kaput. I think to myself. If I'm gonna die in this desert, then I might as well pour some spaceship fuel on the wound and see what happens. Well, I start screaming. Pretty soon another ship lands, an Atlas ship. And for a second, I was dumb enough to think I'd been saved. Then I see this grinning asshole coming over the dune. And on my turd farmer parents' grave, it was Aslan de Vega coming to finish me off. I'm your small. Oneself in horrid body excretions has a way of focusing the mind. Several of my most important discoveries have occurred while residing in the carcass of a Saurian. Your loot awaits. Jo, díky moc, Tenis, díky moc, že mi tadyhle se všechno říkáš, i přesto, že jsi byla doslova unešená. No jo, díky moc. Tak fajn, a kde pak je náš loot stash? Není zas tak daleko. No co je blízko, jenom ten kousek. Ale musím říct, tady je ten kemp. Docela pěkný. Škoda, že k němu nedali nějaký quest nebo něco. To fakt, proč se to zastavilo? Fajn, kudy vchod? Tudy vchod. Skvělý. Tak jo, děkuju. To je slabší jak ten, co máme. Slabší. Weak? Why everything so weak? OK, co chcem dál? Clip trapa. Yes. Oh shit, já mám Guardian token. Neat. Aha, co chci, asi přesnost, proč ne? A je v obrovský pneumatice, protože samozřejmě, že... Ech jo, ti kleptrepové jsou na ty kola vážně ujetý, jakože hodně ujetý. Jo, a ten poslední, ten lov byl myslím, že tady. Takže tam nebyl zaprovolně. Tak jo. Můžu tady vyšplat? Můžu, nice, zkratil jsem si to. Sorry. Yeah. Nechápu, proč to každou chvíli musí udělat. Rozhodnout se jítnout ze stolu a... Jo. Kurva, ale mikrofon, jestli nechceš už se mnou dělat, tak to prostě řekni. Já si najdu jiný mikrofon, není problém, nemusíš spáchat sebevraždu. Tak fajn, to je pohle. Aspoň jedna raketa se trefila. What the hell? Haló? Vyles! Parkant! Tady je! Oh shit, ten parkant se respawnul. Dalej, to je po! Nice, teďko se trefili všechny. Happy days!
OK, tohle jsem si řekl. Parchan má až moc životu. A to musím trefit sem. Pojď, ho to zasáhne? Doufám? Yeah! Ouch! Fajn, ještě se respawní, samozřejmě. Oh, yes, heroin. Ach, si říct, lékárna. A legendární Phoenix. A dojev ho. Well. A to byly všechny moje rakety. Shit. Okay, kde mám? Ah, fuck off, you cunt! You want some, I give it to ya. Nick! Srači! You come back here! I remember your face! That's how the Phoenix fell, and then rose, and then fell again, and then rose a third time. And now it's dead. Your persistence, Vault Hunter, has paid off. Yeah! No, já bych k tomu spíš řekl, že to byla definice šílenství, ale... OK, OK. Jo, to máme všechny 7 ze 7. By the way, ještě jedna věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, ale well, úplně všechny sračky jsem z toho zajítil. A od té ženský, od té Beatrix, yes, z minulé epizody, tak jsme dostali určitý typ granátu, který když jítnete, tak je to kus jejího dortu. Wow. Moc pěkný. Hmm, co tady, secret? Ne, žádný secret. Škoda. Aha. No, tak asi jdeme zpátky do našeho cyklonu a jdeme na... Carnivore Festival. Počkat, kudy mám já chci... Oh, já chci tam. No damn, ale všimli jste si, kurva, kolik plochy tady je nevyužitý? Zrovna tady odsaď, se máme akorát jítnout sem a fakt je ještě někde tady jsme přece sebrali ten vehicle. Počkat, nebyl ten tady? No, ok, ok, never mind, beru zpět, co jsem řekl. A využili jsme celou tady z tu mapu. Ať samozřejmě tím vehicle, samozřejmě myslím, Gordon Chariot! Tak jo, Carnivora. Kurva, to zní pěkně. Vault Hunter, Carnivora just started broadcasting across the Echo Net. The sacrifice is about to begin. Don't let anything get between you and Tannis. A co když to budou nějaký vedlejšáky, nebo nějaký šekly, který musím ukrást? A co potom? Ho, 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 tak pojďte, parchanti. Jsem na vás ready. Au. Oh shit, já úplně zapomněl, že tady na co dělám. Dělá ten štít. Oh fuck off. Běž za ním, drep ho. Shit! Oh fuck, mají snipery. A tím snipery myslím lidi, kteří vědějí, jak funguje, jak fungují mířidla. Nice, nice. Blood for the blood god! Oh shit! Huh. Ten prcek jezdil na Goliášovi. Kde je jenom? Terojka! On te... Oh, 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 oh! Oh, good heavens! Oh, god damn it, že tady tohle to je... Yeah, to bude... To bude reference na South Park. Je. Yeah. Epizoda, kdy
a nevím už kvůli čemu, že to bylo, ale že nějak se celému světu, nebo aspoň jenom Americe, posral internet a armáda spásy měla akorát trošku internetu. Armáda spásy to je na Červený kříž, yes. Červený kříž měli jenom trošičku internetu a měli to asi kolik, 30 vteřin na člověka, takže byli v obrovském kempu, kde každý člověk měl 30 vteřin na to, aby si na netu udělali, co kurva potřebovali. A Randy si ho nutně potřeboval vyhonit u nějakého porna. No a tak po noci, kdy se všichni už šli spát, tak si vylezl k tomu kompu, zapnul porno a jo, nějak takhle tam bylo bílo. A každopádně slyším, že tady někde je další to skurvený rádio, hodeme vypnout. What the fuck? Tak kdo mi kurva začal řvát do mýho ekologu? Tak jo, kde pak je to rádio? Hm? Kde pak máme anténku? Jako definitivně to tady někde, jinak by tu nebyl ten repra. Co mě napadlo? Co když ono to ve skutečnosti bude trošku víc vzádějt? Oh my god, such thinking, much brain. Já brainuju tak moc, že mě z toho bolí můj brain. Zdravím. Sorry, ale ještě tady máme hlavní příběhovou linku, takže si ještě chvilku počkáš. Ok, holka? Jasně, že jo. Fajn teďko. Ne, asi tam nechci. Fajn. Kdybych byl anténa pro nějaký šílený magory, kam bych se schoval? Fuck it. Já si ho vyřečíme někdy příště. Má to tady vůbec být? Jo, má to tady být. Tak to asi bude někde v tom té oblasti poremčený vedlešákem. Nebo, počkáte, ještě mi něco napadlo? Ezekiel has chosen pneumatic spike traps for his run in the Agonizer 9000. Let's take a look. Co když to ve skutečnosti je tady? Zdá se, že ne. Ale jsou tady šekly. Já chci své šekly. I smell pennies. Thank you. Tak pojď se radši ustřelím ti helmu. A nebo taky ne. Já damn, jak to, že jsem mu nemohl ustřelit helmu? A to je jedno, už je mrtvej. Já tady pocit se přímo přede mnou rozprchnul. To je nádhera. Tady bude nějaký secret, jo? Ne, je tady míčka. Co, tady?
Ooh, money. Nice, I like money. Thank you very much. Aspoň něco tady bylo. Když počkat. Can we get much higher? So high. Ne, asi ne. Nebo jo? Oh shit. Ještě můžu. Teoreticky. Jenomže tu nic moc extra není. Tahle je kličnutá nějaká truhla. Nebo aspoň to vypadá, že je kličnutá. Ok, jdeme dál. Životy nepotřebuju. Next up we got the Blister Sisters. Couple of local favorites. These gals said they wanted to be chased down by fire-breathing spider ants. And I said to Tara, I said, we have a sacred power. These gals' dreams come true. So damn it, we made it happen. Release the spider ants. Takže jsou nahypovaný na spider anty. Explodovala z bajonetovýho charge. Ah, damn. Proč? Už je to tu zase? Slyším to rádio. Goddammit, já mám halucinace, že jo? Skvělý. Já myslel, že už konečně kurva zmlkli je na dobro. Ale ne, oni se prostě musí každou chvíli objevit čistě jenom proto, aby se mnou vyjebali. Protože samozřejmě, že jo. No nic. Au, my jdeme dolů. Já myslím, že nahoru. Sex dungeon. Vida. Echo lock. Hello. Nějaký psychové tady, tinkové. No ono, kdo by nebyl psycho, kdyby byl zasraný midget, a ne? Ej. Tak jo. Fuck off, cunt! Taky do hejzlu, děkuji. Je koulo. Proč nic neslyším? Asi z té střelby, co? A to je možný. A už něco slyším. Tak jo, to bychom měli dva, schází ještě jeden, kleptrap a rádio. Plus ještě samozřejmě ta keška. Folks, we're nearly to our grand sacrifice. The one you've all been waiting for, the heretic scientist who dared to find out. That's odd. We seem to be having some technical difficulties. Vault Hunter, the stream just cut off. What's happening down there? I don't fucking know. That delay is because of something else. Ooh, looks like we got a late entry today. And viewers, this one's a doozy. You know 'em, you hate 'em,
You want to eat him? It's the Vault Thief! Parchant byl celou dobu tady. Tady celou dobu bylo to rádio! Takže přece jenom existuje. A všichni říkali, že já jsem šílený. Ne, to oni jsou ti šílenci. Oni tvrdili, že to rádio neexistuje. Ale já věděl, že ono neexistuje. Ono tady vždycky bylo. Tak. Shit. Jo, dejte mi malý moment. Pojďme, víte, čeho jsem si všimnul? Že v tomhle som baru hraju tu hudbu, kterou hraje Moxy u sebe v baru. Slyšíte to? Jo. To je ta hudba, kterou hraje Moxy. Že ona tady holka jedna prodává? Já samozřejmě, že jo. Well, to je trapný, ale potřeboval bych prosím ještě jednou cestu nahoru. Prosím, děkuji. Mohli jsem dát aspoň nějakou elevátorovou hudbu. Nebo tu hudbu, kterou u sebe hraje Moxy. No i v tomhle som baru, který tu mají. Dalo, pomlučka, liby se tomu říkat bar. Já bych tomu bar neříkal. Ok, jak se tam dostat? Definitivně to tam nejítnout tady odsaď. Někudy jinudy, ale... Podle mě tam půjde jít Turima. Commander, the festival is actually a gigantic tank. Tannis is still on board that thing. Run it down. Okay, takže ta věc je tank. Samozřejmě, že. Goodbye, COV propaganda. Hello, Crimson propaganda. Ahoj. Oh, damn. Okay. To je... Hodně velký. Takže hodně velká mapa. Tak jo. Něco mi říká, že na sejmutí tanku budu potřebovat svůj vlastní tank. Tak jo. Jdeme na to, baby. A vážně jsem nikdy nešlohnul lepší turbo? A pravděpodobně jo. Pojď sem, ty přerostlej sráči! Oh shit! Řítí se na nás! Všichni tu zahyneme! Zhyň, sráči, zhyň! Okej, tu pro tebe, sráči. No pojď. Chtěl jsem sice nejdřív vyřadit karnivoru, ale holci sejmu tebe prvního.
Kurva, jel by se na křeplej. Tak, kde seš, kde seš? Máš jezdit ke mně, ne? Jesus fucking Christ! Už zhyň! Já musím říct, tady je ten tank jet. Počkat, cože mu může? A, sej mu, ještě tamto. Tady je ta karnivora. Tak má jednu věc, kterou mají snad všechny střílečky, kde potřebují mít jako animáka tank. Ale zároveň nedát vám prostě bazuku. A to dát prostě několik weak pointů, do kterých musíte střílet. Proč? Proč nám prostě nedát bazuku, nebo nedát tu možnost, že prostě můžeme střílet kamkoliv a chcípne to? Už další? Vážně? Zhyň, crew, zhyň! Jako jo. The fuck? Zase? Koňo, kolik vás tady je, že? Ale koňo plamen... God damn it, já ho zničil koňo plamenomet! Hello. Přestávka. Teďko je hlavní akt, ty bastarde. By the way, jo, vím, že tady je technika mente, další oblast, takže bychom měli jít na ten vedlejšák, ale fuck it! I want the Agonizer 9000 back up and kill it! Now! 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 Co? Oh shit, tady někde má být Claptrap. Vault Hunter! I'm running out of time! There is no escape. Ah, fuck off! Your weakness is noted. Okay. Kde je Dead Claptrap? Ha? Řekne mi to někdo? Jo, chcete všichni kus dortu? Hm? Co, chcete všichni kus dortu? Co pak je tohle? Eridu. Nevydá, druhá. Jo, na tady se budu muset trošku přiblížit, až by to trvalo snad celou věčnost, kdybych se měl střelit na takovouhle dálku. A tím přiblížit, samozřejmě myslím, Senhueka, Banzai! Já zbožňuju bajonetový charge, nikdy neomrzej. A jestli někdy omrzej, tak jsem impostor, máte právo mě zabít, protože to já nebudu. A šaj, to šly granáty. A tím bajonetový charge je samozřejmě, myslím, úspěšný bajonetový charge, OK? Ne nějaký trapnej bullshit, že naběhnete s bajonetem proti kulometnému hnízdu a z nějakého randomného důvodu chcípnete. Ne, nuda! Nechci bajonetový charge, který vyjde, kde se mi ty aspoň jednoho parchanta. OK? Jak takhle? Ale to nějaká, Anzai! OK? Ještě jednou?
Zatraz ceně, to byla elektřina. Nech mi ho, nech mi ho. Loader, what? God damn it, já chci jako... Vážně, vole! Projednou, když nechci, aby si jednoho člověka zabil, tak zabiješ úplně všechny? Okay. So very close, my spotlight hogging vault thief. But you can't pull our plug that easily. We're gonna sacrifice this heretic one way or another. If these are my final moments, what have I left behind? A thousand half-completed experiments, countless undiscovered artifacts and unanswered questions. I never found the Iridian homeworld. Now it appears I never will. Terror's gonna be a great idea. Until we get the Agonizer 9000 working, we're gonna broadcast the Vault Thief while they murder our crew! How's that for entertainment, huh? Huh? Whatever. Tak, fajn, máme tady někde ještě nejistý tenis a... mám to nějaký prostě, fuck it. Když se zdá, že budu ještě hodně dlouho bloudit, takže... Jo, sorry dámy a pánové, ale tady se už bohužel pro dnešní epizodu zapíchneme. A doufám, že se vám tady se epizoda líbila. Jestli vám tak, hej, zadechte like, to vždycky fajně potěší. Uvidím se s váma, doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde... ale nejdřív zjistím, jak se nějak kurva dostat. Tam nahoru a progress note. Au, po žebříku, teda po žebříku, po schorech, samozřejmě, že jo. Ale teďko jsem na sebe tak moc nasranej, že nemůžu pokračovat v tadyhle s tom díle. Počkat, že by tady tohle někde byl claptrap? Co to kurva? Jo. A není tady nikde. Opět jsem zklamený, že tady nikde není klaptra, takže jo, dávám tady sebu tak 70% na moist meat, takže je tady co pro dnešek zakončíme. See ya.